vyšlapal vítězství 3-1 v Českých Budějovicích v předposledním ligovém kole. Z tribuny to vypadalo tak, nechci říct pohodově, ale že to nebyla taková dřina, jako to častokrát bývá, tak jak těžký to tady dneska bylo. Tak máš trošku pravdu, Budějovice nám to trošku ulehčili, hráli trošku pasivně, zatáhli se a my jsme prostě hráli do plnech. Myslím si, že v 10. minutě to mohlo být klidně 3-0 a že ten zápas mohl být už dřív rozhodnutý. Nedali jsme ale velké šance, ale pak jsme ty šance proměnili, vedli jsme 2-0 a už jsme ten zápas až do konce kontrolovali. Bylo na soupeři vidět, že už v podstatě nemá o co hrát a ten jeho sestup už je jasný. Tak nechci asi říct, že se Budějovice nesnažili, určitě byli aspoň bojovní a makali, ale myslím si, že dneska jsme prokázali svou kvalitu a že jsme k něčemu důležitému nepustili. Co se tam stalo v tom druhém poločase, když byl vyloučený Kosta? Viděl jsi to nějak, měl jsi k tomu blízko a nebo už jste se o tom dokonce jako zvládli pobavit? Tak ještě jsme se o to nebavili, ale já jsem tam trošku viděl, myslím si, že po odehrání tam Kosta zbytečně asi šlápnul soupeřovi na záda a asi spravedlivá červená. No. Každopádně vy jste to zvládli i bez toho, bezprostředně po té brance se ty golově prosadil hlavičkou, to u tebe nebývá tak častý. Tak nebývá to tak častý, já spíš goly nedávám vůbec, takže když dám, tak je to svátek, tak ještě hlavou, takže dobrý. Ale výborný centr od Očkyho a já už jsem vlastně z metru dorážel hlavou, takže to bylo úplně jednoduchá práce.